This video contains flashing lights may not be suitable for people with photosensitive epilepsy. Schovejte ty vidle a pochodně, protože na tady tenhle malej, roztomilej bloček ze soj se fakt zlobit nemůžete. She's in the small county town. Ой, я подожди. А это что? Изучаю. Vyčnovat soy sauce. No, to jsme trochu přehnali. Nevadí, vadí, to na hovno, to fakt moc. Co teď s tím? Počkej. Dojde k nervovému zhroucení, začneš plakat, bouchat věcmi okolo sebe, schodíš zbytek kokosového cukru na zem. Rodina si o tobě řekne, že jsi k ničemu, že neumíš ani nasypat cukr do omáčky, otec odejde na dobro pro mlíko a matka se stane alkoholičkou. Tví sourozenci dělají, že tě neznají, přátelé tě bloknou na Instagramu, Messengeru, TikToku, prostě všude, budeš sám. Už to nejde zvládnout. Tvá deprese je silnější než racionální přemýšlení. A proto se rozhodneš to skončit. A to vše kvůli kokosovému cukru. Díky přisypání více kokosového cukru a následném ochutnání si otevřel třetí oko.
Nyní jsi schopen otevírat portály do různých dimenzí, časoprostoru a máš možnost cestovat do černých děr. Při vstupu do jednoho z portálů narazíš na mimozemšťany. Ti ochutnají tvůj recept. Mňami. Vypadá to, že jim chutná. Rozhodli se, že z tebe díky tomuto výbornému receptu udělají poloboha. Stal se z tebe jejich vůdce. Nyní tví poddaní žadoní každý den, abys jim uvařil tento výtečný, grandiózní, božský, vynikající pokrm. A to vše kvůli kokosovému cukru. To je neštěstí, to je neštěstí. To je neštěstí, to je neštěstí. Jo, no. Takhle koštěstí. No. Který už mám v lednici asi půl roku, možná i díl. Asi ten rok bych řekl spíš. Nebudeme to přehánět, ale když mi chytá dost podobně. A jeden. A nyní no, práška. Pěkně to v tom omáčím, v té omáčce. A ještě si musím jít do cibulku na zahrádku. Raz. A teďka půjdeme ven pro cibulku. Na zahrádku, do tmy, sama. Štrůdl se vydala po lesní stezce, která směřuje do zahrádky. Šla sama a šla tmou. Ale byla klidná, však tu cestu zná. Avšak, místo toho, aby se vynořila u zahrádky, zjevila se v bažinách u nějakého starého domku. Tohle je divný. Pomyslela si. No, nedá se svítit, půjdu se podívat blíž, třeba u toho domku cibulka poroste. Štrůdl nakoukla přes okno do malého domku. To, co uviděla, ji vyděsilo. V tu chvíli zaregistrovala pod oknem růst malou cibulku. Ha, mám ji. Teď rychle pryč. Štrůdl vzala nohy na ramena a utíkala lesem zpět domů. No nic, já běžím. Jsme zpět v kuchyni. And now, taste test. Mňami. Dej mi taky ty hovado. Tak asi pápa. Miau.